Tak, dámy a pánové, máme tady další epizodku na 1428, takže vás samozřejmě vítám u dalšího videa. No a jelikož nám to tady začíná pěkně v rozpadající sem dole, no tak samozřejmě bude na čase asi zdrhat, protože co jinýho tady Hinkovi zbývá. Každopádně přiznám se, tady tenhle začátek už jedu po druhý, protože mi hra v průběhu spadla, takže no. Stojím si to! Už ani krok! Já věděl, že zatím stojíte vy! O ježiši, tady na Lotara jsem čekal, že tady budeme vybavovat uprostřed prostě zemětřesení v dole. Jaká sestra? Jaká sestra? Vidím tě poprvé v životě. Nech těch úskoků! Vím, že jste ji odvedli sem! Tak, tady tohle cápka musíme prokecat. No tady tohle cápka, Lotara známe moc dobře. Nevím, o čem to mluvíš, ale musíme rychle zmizet. Jdu se každou chvíli zřítí. Dokud mi neřekneš, kde je. Nehněš se ani opít! Jo, jak jsem řekl, no, Lotara, musíme prostě prokecat, než se trošičku sklidní. Hele, já tvou sestru neznám. Nelži! Unesli jste ji z Reichensteinu! Stopy vedou sem! Jaké stopy? Proč si myslíš, že je tady? Po dlouhou lstí jste obsadili hrad a všechny odvedli. Kuchtík zaslechl tu ženu, která vám velela. Mluvila o rozdělané práci v Červeném dole. O, cože žena? Jak vypadala? Říkáš, žena? Jak vypadala? Já tu kladu otázky, kacíři! Jak myslíš? Ale řeknu ti, mám tu podezření, že jsem se s tou ženou setkal. Nešklep se, nepatří k husitům. Její poskoci mě zajali a hodili do hlavy. Utekl jsem na poslední chvíli před jistou smrtí. Bylo to na nějakém hradě kousek od Minsterbergu. Co mi to tu vykládáš? Na jakém hradě? Poslouchej chvíli, ten hrad patřil nějakým bratrům von Zirn. Zirn? Musí praktikovat černou magii. Byl s nimi nějaký kněz. Zirn? Zirn! Už vím, dostali nedávno malý hrad na Kromníku. Tuším, že se jmenuje Rapsberg. To je ono. Na ten hrad ta žena přijela. Vypadalo to, že Zirnové se řídí jejími příkazy. Asi od nich kupovala otroky, které pak používali tady v dole jako horníky. Dala příkaz mě zabít, ale podařilo se mi utéct. Když jsem bloudil v lese, kousek od hradu, najednou se objevil jednorožec. Bože, ty nejsi jen kacíř, ty jsi blázen! Poslouchej, vím, že to zní šíleně, ale kdybys viděl to, co já, uvěřil bys. Jednorožec mě přenesl sem k dolu, zřejmě z nějakého důvodu chtěl, abych šel dovnitř. Hluboko ve štolách se potkal nemrtvé, ozbrojené meči a sekerami, které ovládal kostěj. Prostarý čaroděj, který zřejmě sloužil samotnému ďáblu. Jsi šílený. Mám tě dost. Tyhle nesmysly nebudu dál poslouchat. Křičel, že mě zabije. I když mě sem prý přivedla nějaká Anna, co má čarodějnou krev. Cože? Co jsi to řekl? Sám tomu nerozumím. Žádnou Annu neznám. Ale já... Anna je má sestra. Do hajzlu! Musíme pryč. Jdu nás za chvíli oba zasype. Dobře, ale to neznamená, že tě nechám jít, kacíři. A to by bylo. To bylo ofous. Tak, husito, teď mi řekni vše, co ještě víš. Až mi přestaneš říkat husito, jmenuju se Hinek. Mluv. Víc opravdu nevím. Možná jen ta žena se zmínila o Minsterbergu. O tom, že se tam musí vrátit za Janem. Kníže ten? Co ten by s tím mohl mít společného? Musím zjistit, kdo je ta žena. Tady už stejně nic nezmůžu. Nezbývá mi, než se vrátit na komendu a požádat o pomoc bratry. Pak vyrazím do Minsterbergu. Přeji ti bezpečnou cestu. Já si půjdu po svých. Dobrá tedy. Běž zpět ke své armádě, kacířu, Hinku. Ale zapamatuj si mé jméno. Jsem Lothar von Reichenstein. Pros Boha, abychom už se nikdy nepotkali. Musel bych tě totiž zabít.
Ježiši Lotare, ty prostě děláš takovýho frajera, přitom seš blbej jak štoudev. Kurde, dlouhý vlasy, krátký rozum. Počkej, ona ode mě nesedí, no to je jedno. Každopádně, konečně se ti dva setkali, no a že to taky trvalo, jenže nakonec to teda asi nedopadlo zrovna tak, jak jsme všichni čekali, síly jsme zatím nespojili. Na druhou stranu se vracíme tam, kde jsme s Lotarem tuším začínali, pokud se nepletu, mělo by to být takový to malý opevnění, nicméně musíme jít po cestě, protože tady, jo, tady je prostě zákop, teda zákop, příkop plný vody, který prostě náš šemík neprojede. Kristovi rány. Co se stalo? Tady smrdí nějaký průser, pane. A je, tady prošel nějaký Doomslayer. Kéž bych umřel místo tebe, bratře. To máš docela zajímavé choutky, upřímně, Lotare. Ale dobře, dejme tomu, bratře, další mrtvolka. Odpust, že jsem více nespěchal. Lotare. Jane, ty žiješ? Kde je Ruprecht? Převor odjel včera do Vratislavy. Za biskupem. Většina bratrů. Jela s ním. Co se tu stalo? Kdo to udělal? Jedášové se rozmnožili v řadách služebníků Kristových. Netušíš. Jane! Bratře, za tohle někdo šeredně zaplatí. A jako klídek, Lotare, jo? Pomsta není v tvém popisu práce přece. Každopádně, poslední slova Jana Lotarovi. Netušíš! No to je pravda, no, Lotare jako nemá pořád tušení o tom, že tady je nějaký prostě kult okultistů, kteří to tady prostě celý zmanírovali v podstatě. Takže, no, co na to víc říct, tady má někdo napíchnutou hlavu. Kaž, můžeš to prohlídnout? Kéž bych umřel místo tebe, bratře. Skutečně, Lotare? Jako takhle bys chtěl zrovna dopadnout, jakože s ufiknutou hlavou, která skončila napíchnutá na špejli? To je jako, jasně, nic proti gustu, příteli, cajk. Tak, co pak to tady máme, tady to znám, tady mi to povědomí, tady jsme se... Lotare, tady se přece modlil, akorát je tady díra v zemi najednou. A počkej, co jsem to viděl, tam je šipka. A vypadá to, že tam bude muset jít. Kamenná deska zakrývá vchod do krypty, ale někdo s ní manipuloval. Proč asi? Proběhlo snad to krveprolití kvůli něčemu, co bylo pod ní skryto? Ale kurde, normálně, je na čase zavolat Sherlocka Holmesa, ale počkat, my jsme v 15. století, no to je ještě moc brzo, Sherlock se ještě ani v koulích nehoupal tou dobou. Co to je? Co je to? Nějaká kovová trojnožka? A co ty střepy okolo? Na jejím vrcholu něco chybí. V otočném mechanismu zřejmě bylo sklíčko, velké asi jako pražský groš. Nikdy jsem nic takového neviděl. K čemu to je a kde se to tady vzalo? Tady víc nezjistím. Musím se stoupit do krypty. Ale jak jsi vydedukoval zrovna tady toto? Jak, Lotare, proč musíme zrovna do krypty, proboha? Jak jsi na to přišel? Okej, ta trojnožka? Jo, ona jde vzít, pohoda. Tak jo, no, tak Lotare je na čase, je na čase prostě pohnout deskou. Prozkoumat kříž na... Aha, posunout desku, prozkoumat kříž, prozkoumáme kříž. Non nobis domine, non nobis, sed nomini tuo da gloriam. Pane, ne nám, ale svému jménu dej slávu. Komenda původně patřila templářskému řádu. Toto je jejich heslo. Po procesech před více než 100 lety připadla Johanitům. Nuda. Každopádně, jo, počkej, tu desku vlastně chceme odsunout a jít dovnitř. Tlač. Nehnu s tím ani opíť. Ta deska může vážit klidně 5, možná i 10 centýřů. Není tu nikdo, kdo by mi mohl pomoct. Chce to plán.
Já ti řeknu zcela přesně, co by mohlo fungovat, Lotare. Namísto toho, abys tady řešil nějaké centýře, tak tady touhle škvírou, přesně tady, nebo případně tady, tak by se protáhli jak žížala, byl bys úplně v klidu. Ale ne, pan Lotar zase papal moc McDonaldu, takže je tlustý jak hovado. No dobře, a já si myslím, že s tady tímhle by nám mohl pomoci náš věrný oř. Na Šemík, ano, jistě. Šemík by tohle mohlo ve skutečnosti nějak jako zmáknout, že ano? No, čirou náhodou ho můžu aj chytit za úzdu, to se obvykle neděje. Tak po Šemíku, tram trda, už tam skoro budeme. Počkej, není se tady z toho, z toho Jana náhodou nějaký tady lano nebo tak něco? Nastalo krveprolití mladých i starých. Je po smrti. Stejně jako ostatní. No jo, no, krveprolití nastalo, jak jsem řekl, prošel tady má Doom Slayer a všechny prostě sundal, jak jinak je, my jsme tady pošlapali pár lidí, no jim to asi... Co to tady je na zemi? Co to je za špagát? Co to tady leží za špagát? To je švihadlo nebo něčí střeva? Okej, no, nebudem to raději rozebírat, jo, není asi zrovna nejlepší, když prostě tady někdo přijde a uvidí, jak se křižák šťourá v něčích střevech. To opravdu většinou nepůsobí tím nejlepším dojemem. Tak, posunou desku. Nehnu s tím ani opít. Jo, já si myslím, že nám něco chybí ještě. Že bude potřeba... Pustu úzdu. Tady za tu kličku, nebo co to má být, za tu díru, tak možná zaháknout jako nejlépe tu uzdu, že? Ale vypadá to, že to nebude tak jednoduchý. Počkej, já se tady musím nějak porozhlédnout. Ještě nějaké lano, no jistě, když přesně nevíme, co přesně řešit, nebo spíš jak něco řešit, tak lano je většinou ta správná odpověď. Kde pak tady může být nějaký lano? Oh, tady je lano. Počkej, no tak Lotare, dělej, odházej ty balíky, to nějak zvládnem, počkej, tady k těm koním, otevří branku, jak, já to lano, do prdele, já se nedostanu přes koně, to je horší než ty, kdyby to byl osel, počkej mi, že otevřu druhou, ty vole, ti koní, ty vole, mě obehraje kůň, počkat. Aha, ty čuráku, jak jinak. Tak jo, máme lano, pohodička. Jinak tady... Já přemýšlím, jestli to je záměr, že to je takhle jakože ve tvaru kříže, ale ono to má jako takový menší nedostatek, protože když se člověk podívá z téhle strany, tak je to obrácený kříž. Takže, no, jako domyslete si. Každopádně s tím lanem bychom tady mohli teda zmáknout nějaký ten biznis. Kaš, vybavit se lanem pěkně prosím. Uvázat lano na desku, yes, normálně Lotare. Ty jsi to nevymyslel, já vím, bez obav, uvaž to hlavně. Ježiši Lotare. Já vím, že s tím nehneš ani opít, to je protože máš na to uvázat lano, ne to zkoušet zase odtlačit. Tohle by mohlo pomoci. No taky si říkám, že by to mohlo pomoci. Tak, uvázat lano ke koni. Yes, dělej. Tak, pojď Šemíku, čeká tě velká práce. No pojď ty můj koblížku. Konečně. Cesta je volná. Tak za to bys měl dostat mrkvičku, ale bohužel já jsem blbej křižák, takže žádnou mrkvičku nemám. Za to mám otevřenou hrobku. Ježiš, tady je tma. Moment. Pochodeň? Tak, ano, velmi dobře. Good, Anakin, good. Nicméně, je tady něco zajímavého, spousta hrobů. OK, co třeba toto? To nebude to, co tu hledali. Takže já hledám poškozenou schránku, říkáš? Zkusil bych se podívat do... mé rodné Ostravy, tam je poškozených schránek, že bys to neviděl, moje Lotare. Počkej, až ji začnete budovat brzy. Na kameni není nic, co by mi pomohlo. Žádný nápis ani nic jiné.
A přitom ta hrobka je otevřená, tak jak jako, že ti to nějak jako, ne, že ti to netrápí, že ti to netankuje. Lotare. A kurva, kostry. Moment, Lotare ještě přece nebojoval proti nemrtvým. Že by konečně nadešla ta chvíle, kdy začne bojovat proti nemrtvým a tudíž nebude Hinka nazývat totálním bláznem. Jako já se mu na druhou stranu nedivím, protože kdyby za mnou někdo přišel, o kom si myslím, že je někdo, kdo se mě snaží v podstatě zabít a teď mi začal vykládat o tom, že bojoval s nemrtvým a jezdil na jednorožci, tak si asi budu myslet to stejný co Lotar, ale no, rozkoumat zeď. Dva jezdci na koni, pečeť templářů. Co je to tady? Nápis v latině. Sily věrný hospodinův sluha, rozběhni se čelem proti zdi a projdi v úkol křídé landilu k pokladům páně. Proběhni se čelem ke zdi, a ke které? Týdle nebo k tý druhý? Dobře. Bylo to napsané na tady týdle. Co se to právě stalo? Prošel jsem zdí. Do prdele, tyjo. Lotare, normálně tak vidíš, nějaká ta magie se tady místama trošku jako... Trošku tam tady klokotá. Ježíš, tady máme, tyjo. No jo, co tomu říkám, pěkné sochy normálně. Oho, takovou bych chtěl v pokoji. Ty sochy. Na jejich postavcích se nachází nápisy a zdá se, že je v nich ukryt nějaký mechanismus. Zjevně se s nimi dá otáčet. Ale ne, snad nebudu muset používat svůj mozek pro to, abych tady... Počkej, tím zase budu schopný prosekat, jasně, ale jo, jasně, tady máme nějaký krvavý nápis. Zlato. Nějaké staré templářské hadry, nic zajímavého. Jak nic zajímavého, kurde, ty zlatý. Prozkoumat hlavu se třemi tvářemi. Hlava s vousy a třemi tvářemi. Dole je napsáno Baphomet. No, abych se vrátil k věci, no, vypadá to, že tady máme logickou hádanku, no, a když dojde na ty logické hádanky, tak já nejsem většinou zrovna ten nejlepší. Tak, já to tady chci hlavně všechno rozsvítit pěkně. Vidím snad nějaký kvalitní štít tady. Ukaž to, Lotare. 47, moment, kolikátku máme? Máme 60, aha. Tak to nic, kámo. Nechceme ten blářský štít, je na hovno. Kamenná deska. Tak dám se na panstvo, omlouvám se za tento střih, ale hra mi spadla, jak už jsem dneska jednou říkal, mimo jiné. Tady tím zase můžu prosekat, takže se podíváme, co nás tam čeká pěkně. Tak výborně, vem tu pochodeň. Ale no tak, Lotare, přesně se tady rozmachovat mečem, vem tu pochodeň. A podíváme se jenom, co je tady zajímavého. OK, tady to můžu rozsvítit, tady je další kamenná deska, je na něco jiného. Ale jsou buď nečitelné a nebo zavání rouháním. Anděl s pohledem upřeným na jich. Střeste se, pesadní, a nedává to smysl. Já si myslím, že ty desky mi tak úplně... Jakože mi zhruba říkají, jak mají být ty sochy, ale ještě jsem s nima neskoušel jak úplně hejbat, moment. Já jsem to chtěl ještě tady rozsvítit, já se fakt omlouvám, že tady běhám ze strany na stranu v podstatě, ale... Prostě když ta hra spadne, tak ta hra spadne, já s tím nemůžu nic udělat. Tak. Tohle je socha Aniela. Dobře, socha Aniela. Městě stojí Isliach. Isliach, o tom ještě nic nevíme. Na postavci je Virito Gonael. Gunil. Podle nápisu dole se jedná o sochu jménem Pesenia. Dobře, takže Pesenia, někdo na I, Aniel, tady tenhle už si nespomínám, co byl, něco na G. A počkej, tady můžu rozsvítit. Tak. Dobře, ještě jednou, cože to je na té desce tady? Na desce jsou rýmy, ale jsou buď nečitel anděl s pohledem upřeným na jich. Střeste se, pesadní, a nedává to smysl. Dobře, takže já budu předpokládat, že tímhle směrem by se měl dívat ten Pepega. Tohle je Pepega? Jo, tak, otáčej, Lotare, otáčej. Ještě, já nevím, kde je jako... Jo, počkej, už to vidím, tady je jich. Už to vidím na mapě, jasně, takže on, jo, ten Pepega se má dívat na jich, já jsem ho otočilo 360 v podstatě, tak, ještě, co ta další destička,
Kde pak to máme? Tady to máme. Aniel, jeden z početných andělských stráží bran západního větru. Dává duševní sílu, jasnozření a sny. Rýmované rytiny, za které by někdo mohl snadno skončit na hranici. Jasně, nějaký Anariel, nebo jak se jmenuje Aniel, tak se má dívat na západ. To je tady tenhle. Teď se dívá na východ, pokud dobře vidím. Západ je opačným směrem. Kude, co to je za hudbu tady, který mi Gordon se toho chopil? Do prdele, to se mi začíná líbit normálně. Tak, dobrý, máme dvě sochy. Hele, pochodení, moment, tady se rozsvítím, ať jako nejsme tak úplně slepí v tady tomhle místě. Tak, co tu máme dál? Tady ta destička je ta, co mi způsobila, že mi to spadlo, ale ono tam, myslím, jako náhodně, to není tak, že by to způsobilo. Báseň o Isliálovi. Odešel na východ, vítá slunce a dál to zní až pohansky. Raději nečíst. Ale co by bylo špatný na pohanství, no tak. Takže ten Isliál, nebo jak se jmenoval, tak ten má jít na východ. To je, myslím, tady tenhle. Ne, to je Gonael. Já tady máme Isliál východ, takže musíme otočit o 180. Tak, šup, bylo tady. A ta poslední socha teda... Počkej, to máme... Tak. No to máme správně. Ne? Co říkáš, Lotare? Na zemi je ukazatel a latinský nápis Oriens, východ. No ano, to víme, že tímhle směrem je východ. Na to už jsme přišli. Kamenná hlava s vousy a třemi tvářemi. Dole je napsáno Baphomet. Kamenná hlava s vousy, dole je napsáno... Jasně, Baphomet. Já si myslím, že možná ta trojnožka se nám bude hodit k něčemu. Třeba, že bych ji umístil tady do toho nějak. Já si myslím, že máme správně všechny. Nebo ne? Že bych to někde posral? Kamená hlava zvou do... Dobře. Já se podívám na tu poslední destičku ještě. Veršovaný text říká něco o strážci severu. Jeden z početných stráží bran severu. Gonael, ochránce. Dál je to nečitelné. Dobře, Gonael má jít na sever, má koukat na sever, což kouká. Kaš, sever je tímhle směrem, kámo, on tam čumí. Tak co po mně, počkat, knížečka. Vzývání skutečného boha, pohanský text. Jasně, slyš slova Baphometa, on s hlavou kozlí, blablabla, jak se všichni klaní, Baphomet je skvěl, blablabla. Ehehe, zaujímavé, že nech je Baphomet s námi a všechny nás čeká království nebeské. Pardon, jsem zapotřeboval podrbat na uchu. Dobře. Mám pocit, že je tady něco asi špatně. Aj, to je špatně, ne? Nebo jsem si jako špatně vysvětlil? Já jsem si asi špatně vysvětlil ten text. Já jsem otočil tady tyhle dva, protože mě napadlo, že možná jakože, když to řekne, že jako chrání to místo, takže prostě k tomu budou jako zády, protože když něco chrání, tak té věci vlastně zády. Na oltáři jsou tři prohlubně jako vrcholy trojúhelníku. K čemu by to mohlo být? Tak se na to zeptejme našeho Sherlocka. Jediný, co má tady tři nožičky, je trojnožka. Podle toho asi vzniklo to jméno. Každopádně, co kdyby Lotare si použil ten svůj malinký mozeček o velikosti oříšku a vložil trojnožku na oltář? Osu je tam naprosto dokonalé. Ale co teď? Já nevím, zkusím třeba zatočit. Na vrchol sice dopadá světlo, ale k ničemu to není. V hlavě trojnožky chybí sklíčko, přibližně o velikosti pražského groše, které se rozbilo. Takže musím najít sklíčko, říkáš. To je poněkud příhodné. Co kdybych ještě otočil tyhle sochy? Takže to je asi úplně špatně teď v tuto chvíli. Moment, zkusím otočit tu druhou. Já vím, asi trošičku zdržuju. Ale já to prostě chci zkusit, i když on to asi bylo správně, když to otevřelo, co? Žádný sklíčko tady nevypadne, tady bude ještě nějaká další hádanka.
Tam byly ty hadry s tím štítem, možná je to schovaný třeba pod tím. Ačkej, tady zase opravíme, ať to je správně. Tak. Jo, ať se to otevře, pohoda. A co teda tady ten štít? Ukaž. Nějaké staré templářské hadry, nic zajímavého. Není tam třeba sklíčko, co říkáš? Ale, starý templář, teda sebrat templářský amulet, dobře, se bude hodit, mám si zpátky ten štít. Jak tam to potřeba podrbat na nose mezi tím. OK, Hinku, mám pocit, že jsi skoro přetížený. Tak, co s tím? Magický účinek amuletu začal působit. Na vrchol sice dopadá světlo. OK, a co za magický účinek to má být? Ale, co to tady vidím? Buď jsou to prachy, a nebo... to je jenom český dukat. Kurde, já doufám, že to je to sklo. Kostnice, memento mori. Čí jsou ty kosti a kdy se sem dostali? Se můžu jenom domýšlet. Tady dole jsem nikdy nebyl a ani mě nenapadlo ptát se ostatních, co se skrývá pod kaplí. Kdo ví, jestli by to některý z bratrů věděl. Pochybuji, že byla krypta v posledních desetiletích otevřená. Jasně, ale zkus třeba najít to sklíčko, který hledáme, víš, Lotare. To je to, o co tady kráčí, máš na sobě amulet, který má nějaký magický účinek. Můžeme tam dát cihlu, ale to nám asi nepomůže tak úplně. Hrobka, tohle nevypadá. A kurde, dešifrování, a je to tady. No. Vypadlo to snad některému z nájezdníků. Tak to ukáž, oji. A já jsem si tak úplně nepřečet, cože to má být do... Okej, já na to přijdu, moment. Inu! O můj bože, na co jsem se to zase uvrtal? Zajímalo by vás, co je v té šifře? Já vám to s radostí ukážu. Je to přesně tady toto. Z Minsterberku na severovýchod se dej v den bla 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 bla. Já se přiznám, já jsem to nerozluštil. Ne, opravdu ne. Tři hodiny jsem tady u toho seděl, čuměl to jak absolutní retard. A pokud si dobře vzpomínám, jediný, co jsem dobře měl, bylo tady to v kryptě a zbytek prostě mi stejně nedával smysl. Asi protože tady tohle slovo nedávalo smysl, takže jsem to všechno vytahal ven a no... Co více na to říct, každopádně důvod, proč to mám rozluštěný, není internet, neb návody nejsou, ale tady v nastavení je prostě možnost pro debily. Jakože, jo, prostě možnost pro debily, jako jsem já. Přístupné dešifrování, to přesně vyřešilo můj problém. Až na to, že o 3 hodiny později, no. Každopádně tím jsme se neposunuli vlastně nikam. To je na tom to nejlepší. Prostě po 3 hodinách luštění téhle šifry jsem zjistil, že jsem to vůbec asi dělat nemusel v podstatě. Takže jo, přesně jsem potřeboval. Tady do té trojnožky ovšem. Na vrchol sice dopadá světlo, ale k ničemu to není. V hlavě trojnožky chybí sklíčko. Přibližně o velikosti pražského groše, které se rozbilo. Přesně tak. Lothar říká, že by tam mělo být něco o velikosti groše. Já jsem prostě se rozhodl, že možná pro jednou by se nám mohly hodit ty naše peníze, že ano, já jsem to jinak neskoušel tady tohle. Takže mě napadlo, co takhle vytáhnout ten jeden groš, jak ho drží v té pařátě a vložit ho do té podělané trojnožky. Aha. Tak a teď musíme jenom otočit trojnožku správně. Mám pocit, že to má svítit do toho ksichtu, pokud dobře vím. Bůh mě chrání, něco se děje. Jo, no a do píče, no zase nemrtví tady budou. Že jo, no vypadají na to. Vypadají poněkud na straně. Prokletá duše templu, další, ty vole, 3. A dobře. No jo, dobře, jsou slabí, ale rychle se doplňují. A pojď, Lotare, rozsekej je. Jo, oni se brání. Braň se, Lotare. Jak jeden.
A po druhý, no dobrý, no. To by byly duchové. Jsme tady ještě neměli. Co to slyším? Jo, dobře, kde z něho jenom vyletěla dušička. Pohoda, tak, co tady máme pěkný, jo. Co to je? Truhlička, Alotare, to je truhlička, to musíš otevřít, víš? To je truhlice s templářským křížem. Na výku je nápis. To není možné. Stojí tam Lancea Domini. Kopí osudu. No to si děláš prdel, ne? Ještě tady budeme Ježíše ukřižovat, ne? Kus starého plátna. Moment. Je na něm šmouha. Jakoby se na ně otisklo to, co v něm bylo zavaleno. Opravdu to má tvar jako hrot kopí. Nemůžu uvěřit, že by zde templáři ukrývali zbraň, kterou římský voják probodnul bok ukřižovaného Ježíše Krista. Ať už se sem vloupal kdokoliv, artefakt mu teď dává neskutečnou moc. Pokud ovšem bylo pravé, v Misterbergu mám známého, který se zajímá o biblické artefakty. Možná by z plátna mohl něco poznat. V malé Olešnici už pomoc nenajdu a na cestu za bratry do Vratislavy nemám čas. Ten husický blázen z Červeného dolu mluvil také o Misterbergu. Možná mě tam vede boží prozřetelnost. Jau, třeští mě hlava. Fuj. Kde to sakra jsem? Co se stalo? Pamatuju si, jak jsem se vrátil k bratrům, akorát na mši, a pak se slavilo, že jsem živ a zdrav. A bylo, dál už nevím nic. Holy Jesus, kurde. Ty mouchy kolem mě lítají, asi smrdím jako prase. Teda já, no, Hynek. Každopádně nám stává panstvo, tady já to pro dnešek balím, já už mám toho opravdu dost. A to nemyslím nějak špatně vyloženě, jsem prostě zatraceně unavený, protože jsem dneska u toho strávil 4 hodiny. Takže se omlouvám, pokud je epizodka kratší, ale já to už prostě více nedávám. Každopádně, velmi vám děkuji za sledování, doufám, že se vám epizodka i tak líbila jako obvykle. Samozřejmě ocením veškerou vaši podporu, ať už to budou lajky, komentáře nebo subscriby, potom ještě kdybyste kopřili, nakoukněte do popisku pod videem, jsou tam nějaké ty odkazy. Nicméně, to už je pro dnešek všechno, takže zatím se držte a uvidíme se zase u dalšího videa.